Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games. Máme tu středu a to znamená crowdfunding. Jen s tím rozdílem, že dneska začínám o nějakých dvě a půl hodiny později než standardně. Takže tento díl vyšel nejspíš někde v pozdních večerních hodinách. Pouce ale koukáte ve čtvrtek, anebo další dny, tak vám je to vlastně úplně jedno. Zajistka novinek týkající se kanálu, tak mám na cestě další mystery balík. Odešel Včera z Polska, dnes už je v Praze, ale nemám bližší informace ohledně toho, jak je veliký nebo kolik váží. Každopádně byl adresován na naší původní adresu. To znamená, že to bude pravděpodobně nějaká recenzní kopie, o kterou jsem prosil minimálně třeba rok nebo možná i dva zpátky. Jaká konkrétně ale, to se mi dohledat nepodařilo. A to, co jsem hrál, tak standardně Midwind, a též Earthborn Rangers. Tam se příběh krásně rozvinul a už to není úplně o doručování koláčků. Přece jenom ty další terény mi docela umějí zatopit. To si myslím, že by na úvod stačilo, a jdeme na dnešní téma. Myslím si, že téma dnešního dílu vás moc nepřekvapí, protože je propíráno skrze bezpočet zahraničních serverů. Mythic Games opět ukázali podporovatelům záda a i když slibovali, že po dokončení a doručení projektů Six Siege a Darkest Dungeon se pustí do Anastyru, tak se to nakonec nestane. V updateu z 26. února přiznávají, že od začátku pravděpodobně nebylo v jejich silách tuto hru dotáhnout do konce alespoň v té podobě, jako slibovali. To je docela šokující přiznání a vybaví se mi přirovnání k babylonské věži. V updateu zmiňují prodeje licence jinému vydavateli a tím není nikdo jiný než Lis Simon, který učinil ve stejný den oznámení na své domovské stránce. Krom Anastyru přibírají i hru Hell the Last Saga, kde byl postup vývoje ještě zoufalejší. Simon plánuje výrazně obě hry přepracovat v duchu jejich vydavatelství, čili z komplexních her s kvalitními komponenty budou další masovky alá Zombicide s retail kvalitou komponent, zůstane tak pravděpodobně jen IP a možná grafika. Co to znamená pro podporovatele těchto kampaní? Inu hned několik věcí. Tím pozitivním je, že vydavatelství Simon oznámilo, že podporovatelé základních i vyšších úrovní plečů od nich zdarma, tedy více méně, dostanou základní hru. Tedy jak ti, kteří brali základní pleč, tak ti, kteří měli podpořený ten nejvyšší, včetně Edons a podobně. K tomu si ale pořád musí zaplatit poštovné a VAT. Za své finance tedy přece něco získají, i když úplně něco jiného a s jinou hodnotou, nežli jim bylo v rámci kampaně přislíbeno. Někteří jásají s tím, že stejně nečekali, že by Anastyr nebo Helk by obdrželi. Jiní si stěžují a cítí se okradeni. Konec konců, crowdfunding má svá rizika a bylo jen otázkou času, kdy k něčemu podobnému dojde. King of Average ve svém videu na toto téma zmiňuje osobní komunikaci s jedním ze spoluzakladatelů firmy, který přiznal, že mu bylo ve spojitosti s jejich nedoručenými projekty vyhrožováno několikrát smrtí a dokonce se objevily nenávistné transparenty na jejich domě. Je zarážející, kam až to může zajít, protože konec konců pořád se bavíme o deskových hrách, o zábavě, koníčku, ale i vášni či závislosti. Doufejme, že podobně neskončí další vydavatele, kteří si nabírají velké množství kampaní. Napadají mě Awakened Realms, Steamforge Games nebo dnes již zmiňovaný Simon. Mimochodem, Steamforge Games slaví letos desetileté výročí a v rámci videa na svém YouTube kanálu oznámili další obsah pro EUTI, která aktuálně chodí podporovatelům a není to úplně bez problémů a tež další obsah ke hře Monster Hunter World, který ale není kompatibilní s novou verzí Iceborne. K tomu navíc vzkřísí hru Street Masters, na kterou koupili licenci od Blacklist Games a obnovují obsah pro Guild Ball. V příštím týdnu nám končí čtyři kampaně, dvě menší, dvě větší a rozloženy jsou mezi všechny tři hlavní platformy. Silver Collections Edition, zmiňoval jsem 10.1. Alternativa u nás populární hry Cabo. Za mě má Silver lákavější téma a grafiku, i když je to vlastně zcela zbytné, protože mechaniky jsou takřka totožné. Silver má navíc ještě specifické moduly. Explorers of Navoria, zmiňoval jsem 10.1. Poměrně překvapivě úspěšná kampaň, jakože má to líbivou grafiku míply ve stylu her od Leather Games a komponenty jsou jazykově nezávislé. K tomu je vat předplacené, takže možná to budou relevantní důvody. A nebo je to prostě skvělá hra a já neměl čas zhlédnout nějaký ten let's play. Monty Python and the Holy Grail Board Game zmiňoval jsem 10. první. Taková hra nehra, těžící z IP. Dokonce přidali stretch goals, konkrétně mípla kohouta, prasete a kokosu. Vše další alternativy, které budete moci krom krávy střílet z katapultu po figurkách hráčů. Nevím, no. Earthborn Rangers Second Printing zmiňoval jsem 24. první. Ukázalo se, že vydavatel si prvním printem získal dost fanoušků, včetně mě. Vyšší cena je realita, která odráží eko vydavatele. Koukal jsem na streamy, kde více mluvili o novém obsahu a nové mechaniky, specializace i minulosti vypadají skvěle. Pokud jste viděli mé streamy, tak teď jsem v osmém dní kampaně a už to není doručování koláčků. Celý příběh se rozbíhá a člověk je stavěn před důležitá rozhodnutí. Krom toho začínám dostávat slušně řečeno na kokos, protože můj strážce není úplně nejšťastněji poskládaný pro solo. Tento týden probíhají nové aktivity výhradně v rámci Kickstarteru, respektive v rámci toho, co stojí dle mého zazmínku. Opět tak trochu stranou, zde máme další dvojici her z kolekce Stefana Felda v režii Queen Games, které nebudu zmiňovat podrobněji. Konkrétně je to Nassau a Kathmandu. Nature Games Trio – Sunrise, Snowfall and Florifers kampaň na recyklaci trojce menších her vydavatelství Pencil First Games. Tematicky můžete vyrábět rozličnou keramiku, procházet se zimní krajinou a nebo rozkvetlou zahradou. Ve směsto jsou hezky vypadající filery, které neurazí, ale ani nějak nevyčnívají. Všechny dohromady vychází na 2100 korun, tedy průměrně 700 korun za jednu. Trailblazer The Arizona Trail Kompetitivní strategický tile link kombinovaný s resource managementem a worker placementem, ve kterém se vydáte na přibližně 100 mil dlouhý pochod Arizonou. V rámci akcí řešíte, jestli budete cestovat pěšky, poběžíte nebo pojedete na koni či kole. Zdroje slouží k překonávání terénu a k získávání polynomických dílků fauny a flory, které vytvářejí na vaší hráčské desce koláž vzpomínek z cesty. Jak jsem říkal minule, předchozí projekt vydavatele měl nějaké problémy z hlediska kvality komponent a komunikace taky nebyla úplně nejlepší. Určité riziko, že se to zopakuje i na podruhé, tu bohužel je. Cena 2150 korun za základ a 2900 korun za deluxe s dvouvrstvými hráčskými deskami a miniaturami hrozeb je spíše vyšší průměr. Knee Deep in Hexis. Tohle bych možná označil za překvapení týdne, O kampani jsem netušil a poměrně rychle byli schopni vybrat 50 tisíc dolarů. Jedná se o skermišovou soubojovou dvojkovku řízenou kartami. Na první pohled mi to připomnělo počítačovou hru Command and Conquer Generals. Hráči mají možnost si balíček svých akčních karet poskládat dle daných mantinelů podle sebe. A i v základu jsou plastové figurky, které sice nejsou nějak detailní, ale za mě lepší než žetonky. Nevypadá to vůbec zle a cena základu 1800 korun je skoro neuvěřitelná, i když pravda, komponent tam není zas až tolik. All-in se dvěma rozšířeními pak posouvá cenu na 3800, což je už relativně dost a možná došlo k tomu, že základ opravdu ořezali až nadřeň. Ludos The Ancient Games Collection Asia. Čtveřice her tradičních na azijském kontinentu. Bák Chal už od tohoto vydavatele mám. A stejně jako v kampani tenkrát je zde možnost pořídit jednu z her stylem Zaplať kolik chceš. Reálně se dá tedy dostat na necelé tři stovky. Na druhou stranu vydavatel uvádí, že hra má hodnotu přibližně 10 dolarů, pak bychom byli na necelé pětistovce. Celá čtveřice, včetně spiratelské krabice, vychází na 1300 korun. Když se vrátím k jednotlivým hrám, tak tu jsou japonské Hasami Soji, což jsou tak trochu šachy. Mongolské Jarmo, což je taková malá wargame. Nepálský Bák Čál, který mi připomíná asymetrickou dámu. A korejský Jut, kde se místo kostek používají dřívka a tak trochu v tom vidím člověče nezlobce. Každopádně si myslím, že zrovna tohle jsou tituly, které by nebylo špatné mít ve sbírce. A Heart of Crowns 10th Anniversary. Výroční edice anime style karetního deckbuildingu, ve kterém si budete starat o vaší princeznu a budete se snažit, aby se právě ta vaše stala budoucí královnou. Nová verze má upravený layout karet a došlo k vyladění herních efektů. Plus samozřejmě nechybějí karty úplně nové. Ačkoliv do Evropy posílají, vypadá to, že krom DPH je potřeba zaplatit navíc také clo. Finančně jsme pak někde kolem 4000 korunách, tedy za výroční edici. Alternativně hraví vyjde nově i v počítačové variantě. Tady jsme na ceně 500 korun a podle týmu obsahuje solo mod. Konzervas. Vše zlé je pro něco dobré, a tak protože jsem dnes nestíhal, došlo ke spuštění kampaně ještě předtím, než jsem začal natáčet. Začnu tím, že jsem psal Davidovi z Foxů, jak to vypadá, a on odpověděl, že by od Salt and Pepper Games měli na tuto hru dostat nabídku. Tak snad to dopadne, protože se mi zatím moc líbí. V podstatě zde spravujete rybářskou flotilu, obchod a obnovu zdrojů v zásobě, tedy chápejte živočichů v moři. V základu je zde 12 rozličných scénářů, každý hratelný na jednoduchou či těžkou obtížnost. V každém kole pak taháte ze sáčku žetony a umístíte je na lodi či volné moře, což definuje, kolik toho ulovíte a kolik se toho vrátí do zásoby. Cenu zabíjí poštovné a celkem jsme na 11 korunách. Ušetřit by se dalo na multipeku. Příští týden to bude opět relativně klidné. Pár zajímavých kampaní s potenciálem, něco málo indí záležitostí a k tomu nějaké reedice. Podstatně našlapanější to bude až koncem měsíce, ale to až za 14 dní. Steam Power. Vláčky v podání Martina volise. Hráči čeká stavba železniční sítě a továren. Hlavním cílem je plnění kontraktů, které pomáhají v rozvoji a souvisejí i s koncem hry. Jakmile jich je naplněn daný počet, přechází se k závěrečnému vyhodnocení. Na to, že je zde vláčkovsky hexová mapa, tak je to dost deluxifikované a cena tak bude relativně vysoká, tedy alespoň myslím. Dyson Crusoe Menší solo hra, která původně vyšla v Jižní Koreji a v této verzi je dostupná širší veřejnosti. V rámci hlavních mechanik se zde pracuje s rondelem akcí a zprávou kostek a celé to vypadá poměrně líbivě. Cena 900 korun je vzhledem k obsahu docela dost. Champions of the Hundred Halls Kooperativní karetní hra vycházející z knižního univerza, Kterou si vydává přímo autor těchto knih. U nás tato knižní série moc dostupná není, ale na Amazonu má docela slušné hodnocení. Jako nevím, no, možná to fungovat bude. Everstone Discovering Ignis. Engine Building, ve kterém se stanete jedním z prvních objevitelů nového území a vaším cílem bude získat si co nejvyšší reputaci. Toho dosáhnete obchodem, získáváním surovin a především opravou dávno zapomenutých relikvíí. Sea Dragons. Přepracování hry, nebo možná na reedice, hezky vypadající strategické převahovky s tématem mořských draků. Cílem hráčů je tedy jednoduše na konci hry zabírat co nejvíce polí skrze čtyři herní kvadranty a v průběhu toho dosáhnout tak, že ve svém tahu zahrají vždy jednu ze dvou karet, která určí, jak se mohou rozšiřovat. K tomu jsou zde věci jako získávání pokladů z potopených lodí nebo plnění misí. Forks Second Edition. Tohle je reedice, určitě. Konkrétně hry z roku 2019. Pravidla zůstávají více méně, jak jsou, a nová je pouze grafika, včetně tématu. Původně šlo o investování do společností. Ve druhé edici to bude o investování do různých destinací. Ale nic převratného a záleží, kolik si za to řeknou. Philharmonics. Worker Placement kombinující sci-fi a téma hudby. A já si říkám, proč vlastně? To je jako včelín, který možná tak trochu zbytečně přidává ke včelám vesmír. Každopádně, Philharmonics postaví hráče do role manažera orchestru s cílem hledat nové členy, trénovat je, komponovat nové symfonie a samozřejmě vystupovat. Vítěznými body je pak prestiž a hra končí po pěti kolech. Inu přiznávám, že dnes to bylo slabší. Tedy snad jen z hlediska deskoherních titulů a ne z mé strany jen pro zajímavost a návaznosti na závěr minulého dílu. Držím přece vzetí si tak nějak držet board game stats. Za leden mám odehráno 17 partí s celkovým časem 29 hodin. Streamy v tom započítány nejsou. Co vy? Používáte tuhle apku či něco podobného? Jaké jsou vaše statistiky za leden? Těším se na odpovědi v komentářích a s přáním hezkého zbytku týdne zase příště. Ahoj!